Jsme tady u Bojky, zavezli jsme poslední prut a koukáme, jak tady už pěkně do bublinky se nám tady otočil krásný kapr. Vidíme jenom vír. Tamhle ano, záru taky. Už tady máme najetý ryby. Mohli za chvíli přijít záběry. Půjdeme nahoru, pojď, půjdeme. Pojď, Jižo. Tam ne. Jo, nebo ne? Tak jdem na to. Naša podložka je tak. Pořádný. Myslíš, že to bude mít rekord? Máš mi? Co? Ne, ale ok, bude. Běž tím dozadu. S váma hraje nějako? Je krásný kapři. Když kolem Bojky všude se tady motají.